strana 3, prázdný kruh, cvičení 6, jdeme číst zadání, nakresli kroužky. Aha, ale v kroužku je trojka a vedle ní mrkev. Tři mrkve. Pochopil jsem to dobře na velkém pergamenu, že do každého kroužku chce Matýsek dávat tři mrkve? Podívám se, pochopil jsem to dobře. Nakresli tři mrkve. Tak, Čáry máry, fuk pastelka, nebo tuška, blikly, tři mrkve, kroužek. Mm -hmm. Pochopil jsem to dobře. Zase blikly, tři mrkve, kroužek. Zase blikly, tři mrkve, kroužek a ještě zbyly tři mrkve a kroužek. Mm -hmm. Dobře, pochopili jsme to dobře. Takže se do toho pustíme. Tak, jak to uděláme? Jak to uděláme? Tak třeba takhle. Teď jsem to vymyslel. Tady jsou tři mrkve. Kroužek. Tady vidím vedle sebe také tři mrkve. Tady jsou tři mrkve. Tady jsou tři mrkve. A takhle jsou tři mrkve. A jak to uděláš ty? To já opravdu nevím. Uděláš to jako matýsek? Nebo ty trojice najdeš jako já? Nevím. A nebo půjdeš vlastní cestou? Zkuste